Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového Let's Play. A jak už to teda někteří víte, nestihl jsem teda ten páteční díl nahrát, ale to už je týden zpátky. A doufám, že jsem vám moc extra nechyběl, což podle mě by neměl být problém. Co to bylo? A to je jedno, každopádně divné textury, to je jedno. Jde mi o to, aby naše farma už začala konečně sklízet rubberwood dřevo. A vy všichni víte, co se teda chystám já s tím dřevem udělat. Vesměs je to náplň tohohle dílu, určitě už jste to všichni poznali z názvu, protože přece jenom ten název vidíte dřív, než já začnu vykládat. Tak, jde mi o to zkusit, ne zkusit, ale doopravdy to realizovat. A toto, že tamto, že to a přesto, aby to víte to tamto. Jo, to je jedno, prostě kašlu na to tam dávat tree tap. Ten automatizovaný nebo jakýkoliv, prostě. Podle mě to je úplně zbytečný. A jde o to, že to mám v plánu udělat tak, že vlastně z toho bude chodit jen a jen dřevo. To dřevo bude chodit semka. Do téhle úžasné cool věcičky, ze které to budeme vytahovat ven. Výstup je momentálně nahoře, což je mě úplně na prd. A uděláme to trošičku jinak. Tak, jdeme se do toho pustit. Trošičku, jo, toto teda vyřešíme pak počítačem, jenom co k tomu seženu ten kód, co mám slíbené. Jo, trochu tady máme v tom svinčích v té kabeláži dole, ale řekl bych, že to zase tak hrozně vadit nebude. Ah! Co to bylo? Tam ten divný barevný design, se mi docela líbilo, tady to. Vůbec nevím, co to znamená, ale vypadá to pěkně. Ale chci zpátky tohle. No. No. Tam toto je mě na prd, to nepotřebuju. A ty sto... No, tak to asi vylezu nahoru, to bude jednodušší. A když už tak, tomu zužitkujeme tady ten nefunkční výtah, co aspoň nahoru jezdí správně. Jo. A o co jde? Toto nepotřebuju. Toto. Jo. Jinak doufám, server funguje dobře, fakt jako jak jsem říkal, týden jsem tady nebyl. Tudíž nemám absolutně vůbec žádný přehled o tom, kde, co, kdy, jak a proč se děje a podobně. Zjišťuju, že základna štít je napájená ze dvou míst dokonce. Jak z ICčka, tak z BCčka. Ale to mě je úplně jedno, že to zrušíme, protože nás to taky nějak moc netankuje. Tady to je přece napájený taky dobře. Jde o to, že ze spodu mám tahanou všechnu kabeláž pro Applied Energy Sticks, tudíž proč bych ji nevyužil, že? A nemusíme se s tím pak tak prdět. Tak, a teď. Tak a teďka to bude problém. Semhle to půjde. Ale já bych to chtěl udělat trošičku nějak. Jo, hezčejiš. Což definitivně sedí na tady takovouhle podobu. Paráda. A klasika. Tohle předpokládám, že zrovna svítí zelená. Jo, svítí zelená. Ono to je taky trošičku divný, že když do toho občas bouchnete, tak to svítí. Tak, to jsem neměl v plánu, ale to je jedno. Prostě tady tyhle si divný světla jsou takový pofiderní. No, to je jedno. Radši už to dělat nebudeme, než to asi rozbijeme. Tak. A co teďka? Jo. Budeme základně potřebovat EMI interface, který je v plánu teda dát i na tady ten cool extraktor, a to z toho důvodu, že přece jenom nějak se potřebuju těch zmetků zbavovat. Protože díky bohu, tahle cool věc nám zajistí doživotní zásobu dřeva. Což já nevím, co s ní pak budu dělat a doufám, že nám systému neudělá moc velký svinčík, ale přeci jenom disku tam máme hodně a disku můžeme kdykoliv vyrobit znova, čím dál víc.
Jinak Quarry běží zatím na plný obrátky, je zapnutý, což má taky občas na vině snížený FPS, ale to mě nevadí. A my se teda jdeme pustit do tohohle. Přemýšlel jsem, že bych možná semka dal jako nějaký ty recepty typu to zlepšený sklo, ale nejsem si jistý, jestli by to fakt fungovalo, že bych dal z vrchu to vlastně. No, každopádně vyzkoušíme to. No, tak uděláme dvě MI interfejsy. A... Nevděčný vypínač do prčic, potřebujeme ho to trošičku jinam. Já ho to vypadá dobře, to sedí. Jo, interfejsy 2. A to můžu tady vlastně, že jo. Jeden. Cože? Jak to? Pokud se nemýlím, tak interfejsy jsem to kdysi učil, ne? Aby to umělo. Není interface, ale svítí nějak červeně, že by nemělo fungovat. Ano, to jsem si dělal v tom craftingovém terminálu, to je jedno, takže zkusíme se vyspat. Ať nás to nedeptá, jinak je, logistiky jsou nový a i applied logistics, takže asi možná pak aktualizujeme trošičku. A stáhneme si novou verzi. Divný. To je opravdu divný. To je tak divný, až to divný není. A ah, tak to je jedno, co mě bude ptát do prčíc, to uděláme po staru, ne? Najdeme si to v ní jajku. Ach jo. Tohle mě zabije. Conversion Matrix, ten doufám umíme. Jo, aha, stored items, craftable a stored, jo, dobrý, už to To jsou zase kraviny, co si tady někdo vymyslí vždycky nějakou novinku, já to pak jako kokos nemůžu najít. No, takže dobrý, necháme si to vyrobit. A to je pomalý, vždycky člověk čeká na ty pitomí čipy, než se to udělá. Omega, to si děláte srandu, jako na co kraftíš sapling ty cipe? Jo, to bude tím, že to by došly saplingy, jo. Takže proto mi tam děláš svinčík dole. A logicky by tohle to mělo sbírat i rezin, který spadne na zem. Jo, vidíte, že tomu došly rubber saple. A Titan Sen má i možnost to vykraftit kvůli tomu fertilizeru. Takže asi proto nás to tady takhle oxiduje, no ale funguje to zatím. Očekávám, že se ty saplingy budou pak, doufám, teda sami doplňovat z vlastních zdrojů a podobně. Tak, jo, hurá, craftíme bone meal, děláte si srandu. Tohle můžu zlikvidovat. Jak to, že jenom jeden, teď jsem dal dva. A teď zase musím jít zrušit tady, no, saplingy, úžasný. Joha, tak on do tomu vlezl. No jo. Další díl, mám nápad. Budeme dělat větší craftingovou věcičku, tady tu kravinu dole. A tu naši paternovou krabici ošklivou zvětšíme. Když už ji máme tady, tak ji posuneme ještě o dva bloky navrch a dovnitř dáme craftingový CPUčka, který už máme i vyrobený předem. Z našich původního kusů po kusů, takže to zkusíme nějak látat dohromady. A teď se nám udělali dvě doprčit, tohle není normální. Protože tam bez tak byly někde v pozadí potlačený tamty, ale to nevadí. Nám to problém dělat nebude. Tak, stačí, že se dotýkají, už jsou připojený do systému. No, paráda. A logicky, teď. Cable, hele, máme i modrý, takže to je dobrý. Aspoň, že tady na...
Na vrchu venku to nebude hezky, no, ošklivě vypadat. Tak, a já co chci zkusit, je, když vezmeme led a obsidian dust, kde o to, že pulverized obsidian to asi nebude umět tady, ale teď nad něčím přemýšlím. Když vezmu obsidian a předrtím toho zmetka, co z toho vypadne? Crushed obsidian do prčí, tak to jsem zrovna nepotřeboval, to je absolutně k ničemu. No a s tím se nedá nic dělat, já normálně nevím, na co to je. Potřebujeme pulverized obsidian. Kriste, pane, co to zase je toto? My potřebujeme... To, co hledám já, je sklo, hardened glass, pulverized obsidian, a nebo tady tohle, to, co jsem si nezapamatoval, co bylo. Pulverized obsidian, obsidian, bla bla bla, bla bla bla. A recept na to očividně neexistuje. A logicky to je z pulverizeru, když hodíte do pulverizeru obsidian, takže to vypadá hol, že budeme muset automatizovat i jeden pulverizer. Ale to mě momentálně nedeptá. To budeme zkoušet až jako druhotnou věc. Kdeže mi teď došlo, že tohle tady nebude. Ale tady dáme export, který žádný nemáme. Budeme potřebovat export pipeku nebo export bus, aby nám řešil naše problémy. Tohle co hodíme tady, tenhle zmetek. Vadnej a jdeme dělat. Precision ne. Basic export buska by mohla stačit. Jo. A import. Vždycky nenaučím, že tam je m a ne n. Parada. A já budu chtít asi, aby to odejímalo rychlejš, takže uděláme aspoň precision, ale my nemáme ten pitomý chip. Basic procesor, aspoň jeden je výrob chlapáků, tak hodnej. Vidíte, to je přesně to, o čem mluvím, ale tady tohle bylo furt vyrábět ty mizerný saplingy, takže já se k tomu nikdy nedostanu. No, hurá, aspoň, že tak, nemusíme čekat půl roku. Precision export a import, importáka šoupneme ze sporu. Takže to celý musíme trošičku... Ne, tady jsem nechal kábel. No. Potřebujeme to tady. A semka půjde precision import. Ve stakách. A tady v téhle kouzelné krabici nastavíme. Oranžovou barvu dolů. A z horní strany modrou. Přesně tak si to představuju. A jo, hele, ono to půjde jenom jedním jediným tým. A když nad tím tak přemýšlím, tak když děláme to sklo, tak ho tam vždycky zapomeneme. Takže si ještě ušetříme práci tím, že tam dáme ještě jednu importku. Jo, jo, basic import. Ne, co mi to chybí? Ne, interface. ME. Uje. Begin. Cool to věc. A zase to kraftí saple. Otravná to věc. Otravní to zařízení. Ta farma zjišťuje taková mírně kontraproduktivní, protože furt to hlídá, aby to nedělalo kraviny a podobně.
Na všechno se čeká. Já, ježišmarja, to je pomalý. By mě zajímalo. A ono už to bylo hotové, ale to je jedno. Basic import, bla bla bla. A zase to nebylo hotové. A. Přitom si hlídá, aby to vždycky tam neskočilo něco jiného. To jsou ale otravní saplingy. To je všude. Ty saplingy jsou fakt všude. Už to... To je neskutečný tohle. No ty kráso, bone meal, saple, saple, bone meal. Kriste, pane, tady fakt nic jiného není. My fakt doopravdy potřebujeme crafting CPU, jinak se zcvokneme. Ne, tam byl ten interface. Bone meal necháme. To není normální, to není normální. Ach jo. Chceš něco mě nejlíp, udělej si to sám. A na tohle to nejde urychlit recept, děláte srandu. Tak. Jde na to urychlit recept. Děkuji. Ne, nemáme procesor. Aspoň ten procesor teďka musíme z toho vymlátit, aby nám ho to vykraftilo. Já tam fakt potřebuju dát to crafting CPU, bude to rychlejší. A v ideálním případě by to pro nás znamenalo, že to bude rychlejší. A že se někdy to naše CPUčko přes těch 150 saplingů, ne, dostane nahoru. To si děláte srandu. Ach jo, takže. Procesor z assembly. Ježiši, to není normální tohle, já se na to fakt vykašlu. Víte co, kašleme na automatizaci tam toho, jdeme dodělat to, co jsme si tady rozchystali konečně. Basic export, normálně, prdneme to z vrchu, napojí se to, cool, úžasný, všichni spokojení. A nás má tohle, rubberwood. Tak. Dobrý. A začneme makat chlapáku a už se to naplňuje a dokonce dostáváme i sticky resin, což je úplně parádní. Tak, protože jediný co nemáme je sticky resin a z resinu rubber. Tři rubbery dokonce. A tady potřebuji z toho vymlátit další. Jo, resin, parádička. A teďka jdeme zkusit tady ten. Tohle jste mě říkali, když jste pane shift. A pravý tlačítko? Shift a levý tlačítko? A já jsem to zapomněl. A sakra. Proč já si ty komentáře nečtu líp? No to je jedno. A každopádně jdeme z rezinu na tři rubry, enkoduj a máme to tam. Paráda. Clear. Všichni spokojení. Jdeme toto šoupnout do naší ledničky a budeme všichni spokojení. Ta. Auč, tady není místo. Jo, vlastně, to tam nepatří. A do prčic, nevím, co jsem nahradil tam. Ups. Upsí. No to je jedno, však já zjistím, až přijdu na to, co jsem tam vůbec nahradil. Nevím, buď mě řekněte, jestli tam něco bylo, nebo tam nebylo, ale to je jedno. Já to radši ještě nebudu. To je jedno. Napište mi do komentů, co tam bylo, pokud tam nic nebylo, tak je to dobrý, pokud tam něco bylo, tak je to špatný, každopádně, ze vším problém. Tak. Dobrý, to vyšlo. A nebo... A ne, to podle mě stačí, to vyhovuje tady takhle. A s tím, že bohužel pro mě já potřebuji
stáhnout tohle, hodit to semka. A pravděpodobně asi i vytáhnout tohle, hodit to semka někam. A sakra. Jo, tady je to. Aspoň tady. No, dobrý, teď už se tady dá konečně nějak asi procházet. A já budu potřebovat export basu. A aspoň nějakou dobrou. Pro tady tohle, to je zbytečný, tady se s tím furt přehazovat. Takže já potřebuju udělat interface. Jeden. Chlapáku, no tak makej, potřebuješ to. To si ze mě děláte srandu. Já to na té farmě normálně půjdu zrušit. Jinak se cvaknu. Teď je sa hruza toto. Kriste pane, ne. Tam nejdu, ani za boha tam nejdu. Pro jistotu se vyspíme, ještě tak nejde. A tak jo, dám pauzu a hned jsou zpátky. Tak jo, jsou zpátky. Zavíme tady ošklivý pavouky mojí drillkou se silktačem, která ho očividně moc nedeptá, takže ho zabijeme jednou ráno ruku. Jo. Je to problém, tady moc creeperů. Creeperů. Nemáme rádi creepery. Ani skeletony. Ty kráso, to je dává na jednu ránu. Hele, luk. No. Mizerný typ. Takže na chviličku dáme stacks of items a všichni budou spokojení zatím, než nám dojdou ty věci, co tam potřebujeme. A já, aby mě to nedeptalo, se zbavím toho. Sakra, si děláte srandu, já to nemám místo, jo? To bude všechno jakože typově plný. Ouč, tak to není pěkný. 63, 61, no, takže budeme potřebovat nějaký storage, aspoň jeden udělat. Což vůbec není pěkný. Zkusíme vyrobit jeden, jestli nám to projde nebo neprojde. Neprojde, protože nemáme místo. Což znamená, že musím projít a nějaký ty kraviny, co mají metadata, od tam a vyházet prach prostě. Protože nám zžírají zbytečně místo. Třeba skup tam není potřeba. Což nám furt nepomohlo. Wrench na chviličku vyndáme. A už to maká. A sakra. Nám došel nožiček. Jo, ten nožiček totiž máme tady. A na něj tam taky není místo. Takže co vyndáme? Něco, co nemáme 1700 kusů, v ideálním případě. Tohle. Tohle. Tohle tam hodíme. Tak. Makej, chlapečku. Makej. Věříme ti. Oh je, yeah, všichni jsme ti věřili. A právě si to zmáknul. A nezmáknul. Kde to je? Begin. Oh je. Yeah. No, něco to viditelně dělá. Jo, buď to teďka dodělalo, anebo úplně. Jo, konečně. Import. Port. Dobrý. Basic import. Oh yeah. A ne. Potřebuju. Procesor, jeden basic si requestneme. Doufám, se nemusím na to dívat a zjistíme, že nám to vycraftí. Jo, hurá, konečně. Aspoň, že něco. A precision, export. Možná by tam stačila nějaká jednodušší, ale to je detail. Ale my potřebujeme item a kalorichly. Stacks of items, hurá.
jsme si vždycky přáli. Tak, dobrý, šup tam s tím. No tady mi to je předplatný. Když mě to začalo do ksichtu. A jo, paráda. A teď to vidím na to, že to ještě trošičku tady vyčistíme. Vyjážeme nějaký ty věci, co jsou typově po jednom a podobně. Tyhle zrovna teda ne. A jdeme dát craftit. Co dáme? 64 kilovej, 4 kilovej. Já myslím, že 4 kilovej je už tak decentně docela veliký. A já doufám, a teď zjistím, že mám dost velký zásoby na to, aby jsme si jedno 4-kilový zařízeníčko vyrobili. Takže. Zatím to vypadá, že do... Že indukčka je docela zasloužilá věc. A dokáže pálit věci docela rychle. No tak to je cool. Právě jsme si udělali 4-kilový storage jako nic. Když normálně bych na to potřeboval celý díl, neli celou sérii, abych to vycraftil a podobně. To je 64, to jsou 4. Tady to hodíme ke 4, tady máme dokonce i 1-kilovej. Tady já zrovna craftit teda neumím, na tom automaticky, ale možná ho pak asi přidáme. Nebo možná umíme? Neumíme. Umíme jenom 64 a 4. Což zase tak hrozný není, to tak vezmeme. Takže tam můžu zpátky hodit ty věcičky, co jsou typově po jednom a nic se nestane. Paráda. Rezina 16. Tak to je paráda docela. A já možná přemýšlím nad tím, že uděláme jednu. Exportku, ale obyčejnou. S tím, že my vlastně nemáme zase žádný interface. Takže nám to je stejně předplatný, ale doufejme, se vyrobí už docela rychlým stylem. Jo, věřili jsme mu a dostáhl to. Exportku. A co uděláme, takže se vyprdneme na nějakou složitou automatiku tady. Nebudeme se deptat s tím to dělat prostě fakt složitě. A uděláme to tak nejjednodušejiš, jak to bude možný. Takže tady prostě jenom dáme exportku. Já si teda ještě vezmu jeden bazalt. A zalátáme tu děravou stěnu zatím. A semka dáme jenom rezin. A hnedka bych řekl, že bude problém vyřešený. Tady je, já jsem blb, ale teď mě to došlo, že já jsem to furt neto, no přesně, o tom mluvím. Cable a potřebujeme to propojit. To je věc, kterou jsem tuplem úplně totálně zasklil. Jo, to je to, o čem mluvím. Teď už to musí makat, protože když tam dáme stacks of items, tak to musí prostě letět úplně. No paráda. Doufám, jste si jinak minulý týden užili, byly teda solidní vedra, jsem se z toho málem stvoknul, protože jsem se mám rozpustil. Teďka, když to točím, tak venku začíná foukat, tak doufám, že aspoň něco sprchne, protože to tady vypadá docela solidně vyschlé. Úplně všude. Tak jo. Já myslím, že tohle z toho, jakmile tam dáme rezin, tak se nám to kompletně rozjede. Rezinu už máme 32, takže jsme to zdvojnásobili. Nemluvím o tom, že toho dřeva máme ještě víc. Takže já možná co udělám? Tak to. Že v zájmu toho všeho... Tady je toto. Má to 30% šanci na to, že to dropne ten rezin. Z toho jednoho máme 3. Teď vidíte, že mě zatím vždycky dropl ten jeden z metry. Takže když bych vzal 3 obyčejný kouský vůdu, když bych to rovnou dával do extraktoru,
Tak máme z toho tři reziny. Zatímco je 30% šance, že nám tady z jednoho dropne ten zmetek malej, který má už sám o sobě tři reziny. Což znamená, že je to úplně stejný, jako kdybych to tam dával. Je tam furt stejná šance, stejný poměr šancí na tom, kdežto tady je to ještě vyšší a ještě za tu cenu máme i jako bonus to pitomý dřevo, který je mě úplně k ničemu. Ale hlavně, že budeme mít dřevo. Takže co možná pak uděláme, takže uděláme úplně základní věc, a to, že uděláme generátor. Do generátoru budeme permanentně exportovat dřevo, nebo víc generátorů, a budeme na nich permanentně prát tolik dřeva, že ty generátory budou muset prasknout a budou nám vyrábět elektriku, což je přesně to, co se snažím od začátku sérií. A to udělat co největší množství energie. A což mě taky vede k tomu, že někdy udělám jaderný reaktor, což vůbec není špatný nápad. Ale v příštích dílech se můžete těšit asi na to, že trošičku projedeme Applied Energy Sticks a uděláme tady naši větší ledničku. Tady ta lednička je moc malá a vidím to na to, že ji zvedneme nahoru a rozšíříme doprava o 2. Protože tady k tomuhle se dostanu odsud a nic víc, nic míň tady prostě já nepotřebuju vidět ani nic jiného. Takže prostě jenom tady tohle jsou normálka, vykopu, hotovo, problém vyřešen, tady neskáču, hotovka. Jo, chápete, kapiš to, úplně jednoduchý, tohle to zvedneme, zvýšíme a prostředek vyplníme vším možným. A jak říkám, řekněte mi, jestli tady něco bylo, jestli jo, tak se můžu jít zastřelit, jestli ne, tak se nemusím jít střílet, a je to panára. Jo, ode mě to bude asi všechno pro tuhle epizodu a... Znáte to, hrajte Hescraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau. A buďte tak hodní a hlasujte pro naše servery, odkaz máte v popisku videa, budeme vám jenom vděční a berte to takhle, podporujete tím i Hescraftový server a berte to, jako kdybyste hlasovali pro něho. Jo, to je ode mě všechno. Čau.